příběhem malého Oliverka se nová naděje vydala až do Sedlnic v okrese Nový Jičín. Malý Oliver tady žije se svojí maminkou Janou a tatínkem Jaroslavem. Oliverek se narodil s vrozenou vadou ochrnutí hlasivek a hrtanu. Rodiče věří, že díky léčbě kmenových buněk se stav malého Oliverka podstatně zlepší. Kamarádi, příznivci Nové naděje, tentokrát jsme zase kousíček dál, musím říct na severní Moravě, to už je velká dálka. Mám tady mladou sympatickou dvojici, já už se tak trošku usmívám, protože jak tomu mám dovětek, ale ten si nechávám až na potom. Jana, Jarek, ahoj. Oliverek, ahoj. Ahoj. My jsme sem přijeli hlavně za Oliverkem, ne, že bychom vás dva neviděli rádi, ale samozřejmě celý ten příběh je o Oliverkovi. Taky musím říct na začátek, že potřebujete strašně moc pomoc, protože kmenové buňky, na které šetříte, tak to je prostě darda v České republice, vám s nimi nikdo, kromě běžných lidí, nepomůže. Takže to je ta zásadní věc a já bych ten váš příběh začal rozvíjet. Napřed optimisticky. Potká se mladá dívka s mladým mladíkem, zamilují se, řeknou si, budeme spolu, začneme spolu žít, bydlet, pořídíme si miminko. To šlo všechno rychle. Ano, to šlo rychle. A vlastně nic nenasvědčovalo tomu, že vám ten osud tak zamotá život. No... Zamotal. Ale je tady báječný kluk. Takový, je krásný. Je krásný, je veselý, umí se dokonce smát. Asi to nejdůležitější, co bychom měli říct na začátek, může se stát, že lidé uslyší zvuky, které z Oliverka vycházejí a budou si myslet, že by se mohl dávit nebo dusit, nebo že by chtěl zakašlat. Neuslyší od něho ani hlásek a teď už se dostávám vlastně k tomu, co jste se dozvěděli, když se Oliver narodil. Co vám vlastně doktoři řekli, nebo jak to vlastně bylo po porodu? No tak, porod probíhal úplně normálně, v klidu všecko. Malého vytáhli a já už si to ani moc nevybavu, jak to přesně bylo. Jsem byla ráda, že venku. Přesně tak. Přitel vlastně přestřihl pupeční šňuru a asi... Já jsem si ho vlastně mi ho nechali nafotit, ať si ho nafotím a hnedka ho odvedli. Pryč. A vlastně já už psal všem rodičům, známým a to, že pořádku, že se narodil. Ano, a do půl hodiny vlastně přišli, že ho budou muset převést do ostravské nemocnice. Že má problém s dýcháním, že ho museli dát prostě na přístroj. Je to s ním velmi vážné. A že... Že vlastně... Snad kritické, že okamžitě válí do Ostravy, že si pro něho jedou. To my jsme tam jenom prostě seděli. My jsme nebyli schopni nic prostě říct. Rozumím. Vůbec, jo. Teď vlastně moje mamka vála do nemocnice, jako co se stalo. Podívej, koho máš vedle sebe. Jani, podívej se, jaký je to veselý. Podívej. Kapesníky jsou důležitý. Pěkný, mamko, neplakej, jsem tady. Bylo to strašné, já tohle to nikomu nepřeju. Vlastně všechno se to stalo loni, kdy se Oliverek narodil. To znamená, je to vlastně všechno ještě čerství. Ještě čeká si nějaký to období, kdy se člověk úplně srovná. Podívej, teďka brčí zase ty. Tak, a už neplakej. Mamka taky už nebude plakat. No jo. Je mi furt těžko o tom mluvit, protože je to... Já tomu rozumím. Rozumím tomu, ale. Je tady to ale, když přeskočím tu nitku toho špatného, protože to, co následovalo, není nic příjemného a dostanu se až do té fáze, kdy se maminka, tím myslím tebe, dostává před rozhodnutí, že musíš podepsat vlastně
svolení s tracheostomí. Je to přímý zásah do malého človíčka. Tím nepočítám teďka ještě pek a všechny ty věci, které s tím jsou spojené. Jak člověk vlastně začne vstřebávat ty informace tak, aby se z toho nezbláznil? Mě hodně pomohlo v nemocnici je centrum provázení pro rodiny s takovýma příběhama, takže ti mi hodně pomohli. Tam jsem začala docházet pravidelně, jak jsme byli vlastně 2 měsíce v nemocnici. Mm-hmm. Nevěděli jsme vůbec, kdy nás pustí, takže tam mi hodně pomohli. Uklidnili mě. A to člověk musí sám prostě vstřebat tohleto. To... Takže platí takový to, že čas ty věci tak nějak srovná. Jo. Je tady Jarek. Já to zlehčím, to, co jsem říkal na začátek. Vy nejste manželé, vy jste zatím... Partneři. Partneři, kluk s holkou, mamka s taťkou. Neboj, my ho nebudeme nutit, aby si tě vzal. Na druhé straně, chtěla by se vzdávat jako někdy? Já to vždycky beru jako takovou... Takže až bude vystaráno o ty věci, které jsou prioritou, to znamená zdraví Oliverka, kmenový buňky a tak dál, tak prostě bude svatba. Ty poklekneš, požádáš o ruku, nemusí být velká. Jo, ty peníze se dají investovat někam jinam, můžeš si koupit potom něco hezkýho. Ne, ale... Já chci, aby to bylo o tom běžným normálním životě, protože když sem člověk přijde, tak já vím, že jste teďka v podnájmu, jste vlastně u tvých rodičů, ti vám vlastně pomáhají i tím, že tady jste vašim snem postavit si svůj vlastní domeček, takhle vám držím pěsti, aby to jednou vyšlo, což v dnešní době není úplně lehký a zase vzhledem k tomu, kolik peněz potřebujete našetřit pro Oliverka, to není úplně lehký úkol. To zdraví. Co vlastně teďka Oliverka konkrétně trápí? Oliverka trápí hlasivky, že? Oni se vlastně nechcou hýbat, tak jak by se měli. A jsou takhle u sebe uzavřené s tím, že on nemůže dýchat. Přesně, tak. Jasně. Proto má vlastně proto tu tracheostomii. A proto se vlastně odsáváčkou musí odsávat hlavně. Protože jakoby v tým krčku jiné těleso, je tam plas, který mu vadí. Je tam na volno. Vlastně. Ano, ano, je tam vlastně na volno. A on dráždí tu sliznici, takže proto on furt vytváří ty hleny a musí se furt odsávat. Jinými slovy, jak se říkala, někdy 20krát, někdy 50krát za den? Je, a i když je nachlazený kašle, tak i v noci. Ale jsou dny, kdy ho třeba odsáme jenom 2krát, 3krát. Fakt, že to je až Ale takové. Jsou dny, kdy prostě je to šílené a musíme furt odsávat. Tracheostomie je stav, kdy je průdušnice uměle vyústěna na povrch těla. Cílem je zajištění průchodnosti dýchacích cest pro umožnění ventilace. Ventilace může být spontánní nebo s pomocí dýchacího přístroje, respektive umělé plicní ventilace. Tracheostomie může být trvalá nebo dočasná. Jani, Jarku, slovíčko prognóza v tomto případě... Asi neplatí, tady je to spíš o tom, že víte, že existuje možnost aplikace kmenových buněk. Ano. Těch aplikací může být několik, všechny jsou poměrně drahé. Ano. Vím, že komunikujete na Slovensku, aby se to dělalo, několik našich příběhů se tímto směrem ubíralo, takže víme, že to funguje. Je těžký se rozhodovat, jestli ano nebo ne, jestli jít do sbírky, poprosit cizí lidi o peníze, nebo člověk, když nemá na výběr, tak je to jediný. Ze začátku jsme tohleto ani nějak moc neřešili, jo, a pak najednou, jak plynul čas, malému se té hlasivky prostě nehybaly. Doktory říkali tak do roka, do dvou, že by se měli rozpohybovat, ale bude mi za chvilku rok a hlasivky nic. Pořád jsou na tým bodě, tak jsme si řekli, nás vlastně asi 2 měsíce zpátky oslovila tady vedle obec Libhoš s tím, že pořádají nějakou akci a každý rok vybírají na někoho, který na nás kontakt. Tak to bylo takové poprvé, že prostě vybrala se nějaká částka. Cizí lidé vám pomohli. Ano, ano. A tím jsme si řekli, tak zkusíme to, Donio. Zkusíme, uvidíme prostě nějakou sbírku velkou, jo, protože budeme ty finance potřebovat. Tak jsme to zkusili a... A uvidíme. Uvidíme, no.
Uvidíme. Koukám i na vás. Uvidíme. Uvidíme, kolik vás dobrých andělů se najde a kolik z vás bude sdílet příběh malého Oliverka tak, aby se dostal mezi největší širokou škálu lidí, kteří by mohli poslat nějakou tu korunku. Že jo? Aby si mohl mluvit jednou. Že jo? Aby si mohl mamince říct, že jí máš moc rád a tátovi taky. A normálně dýchat, že? Tak, aby ses nemusel trápit. Jedna optimistická věc, kterou si zmínila. Příští rok se možná dočkáte toho, že pek, který má vlastně Oliverek. Ano, půjde pryč. Půjde. Ty se usmíváš. jak je vždycky ta dobrá zpráva, hnedka optimisticky naladěná. Bude to úleva? Úleva i strach to bude. Protože když mal nechtěl jíst, tak to dostal do bříška a nebyly žádné problémy. Ano. Tak. Jenom on má někdy ty dny, jako asi každé dítě, že někdy moc nechce jíst. Tak. A u nás se jako dost řeší, jestli jde s váhou dolů nebo nahoru, protože vlastně rizikový. Takže toho se bojím, že nebude chtít třeba jíst a třeba mu dají tu gastronomickou sondu. Uvidíme, no, ale na to nechci myslet. Já myslím, že bude žrout, že bude mít hlad. Ty jsi říkala, že už teďka se snažíte tak, aby začal jíst. Ano. A že mu to jde? Jo, nabízíme mu všechno, ať si ošahá, sám si dá do ručičky a napapá se. A baví ho to? Jo, někdy s tím háže. No jo, ale zase, tak řekni, mámo, táto, teď mě bude teprve rok a už jsem přitom velký kluk. Takhle. Jsi velký kluk? Podívej, koho jsme si dovezli. Takový polštářek jsme ti přivezli. Můžeš na něm potom s maminkou spinkat, nebo spíš s taťkou, protože většinou spinká taťka, když přijde z práce a mamka tak. Málo. Tak, já ti ho tady dám, nebudeš brečet? Co? Maminka ti ho tam dá? Moja. Věci běžného života, když se něco v rodině takto změní. Když vlastně ty plány, které jste měli na začátku, a zase se vracím k tomu, co jsem říkal, že ten život byl tak hezky naplánovaný, hezky rozjetý, všechno se dařilo na první dobrou, jak se říká, i početí. Dá to do hlavy člověku brouka, co bude dál, když bude plánovat třeba sourozence. Mě by zajímalo, jak funguje vlastně rodina. Já to teďka vás dva beru jako model i pro lidi, kteří se na vás dívají, mají za sebou podobnou zkušenost, nebo je to může, nedej bože, někdy v životě potkat. Jak vy vlastně fungujete v tomto partnersky, v tom plánování? Co člověk vlastně dělá tak, aby nedostal znovu strach, že se to může opakovat? Bereme ho, jako by byl zdravý, jako mu nic nebylo. Fakt? Tak se snažíme. Takhle fungujete? Jo. Děláte s ním všechno to, co ano. Prostě snese, vydrží? Ano. Dáváme ho a jí, když on by vlastně nemohl do bazénu, protože by se tam dostala voda a měl by zapal plíz a mohl by se udusit. Ale i přesto se ho snažíme vzít do toho bazénu. Jo, hlídat prostě ano, tak, ano. Aby se tam ta voda ano. Nedostala. A když vezmu toho sourozence, plánujete někdy? Taťka se tak potutelně usmívá. Taťka by chtěl. A mamka ne? Já bych chtěla, ale... Počkáme, než bude stoprocentní. Takže čekáte na genetické testy? Jako, co to vlastně odhalí? Proč se to stalo? Nebo, ano. Abyste ano. Měli jasnou odpověď. Jinými slovy, mám to chápat tak, abyste vlastně vyeliminovali případnou možnost, že by se to mohlo nějakým komplikací nosa druhého dítěte. Ano. Tím, kdyby jsme chtěli druhé, tak už si myslíme, a i co nám paní doktorka říkala z genetiky, tak už asi jedině přes umělé oplodnění. Tam by byla větší ta bezpečnost. Jasně. A takhle. Ano. Příbuzný, kamarádi.
Většinou mladí lidé mají kolem sebe spousty kamarádů, jsou to různý party, setkáváte se a tak dál. Je někdo, kdo vám výrazně pomáhá, nebo lidi kolem vás spíš ubyli, protože těch starostí máte tolik? Já si myslím, že máme strašnou podporu od lidí kolem. To jsme ani nečekali, že? Takhle prostě, že nám pomůžou. A i cizí lidi, které vůbec neznáme, tím, že vás kontaktovali. Tak jsme dojatí, je to pro nás úplně. Nečekala jsem tohleto. Člověk, jak nebyl v takové situaci, nevěděl, tak... Jasně, všechno jednou poprvé se říká. Co babičky, dědečko? Ne? Jo, úžasný. Jo, naučili se všechno, odsávat malého, dávat do bříška, pek. Nebojí se? Ne, vůbec ne. Jako z začátku se balí. To asi tak po půl roce, pak už se tak začali... Tak to si přiznala i ty, že se bojíš. Jaký to je? Jak se vlastně člověk učí v nemocnici přesně tady ty věci, protože jedna věc je podepsat ten papír, ano, bude tracheostomie, ale potom jsou ty technické věci. Jsme na to narazili a nakonec to možná ještě uvidíme, jestli Oliverek neusne. To dítě, jak je hravý, rychlý gesto a je to venku. No. Mamko, jaký to je, když člověk musí vlastně věci vracet do původního stavu? Hrozné. Jako... Když se to zadaří u vás doma, co? Taťka nebo ty? Já. Ty. Já krk, taťka břicho. Máme to rozdělené. Máte to rozdělené. Ano, úplně. Protože bříško se jednou týdně musí ta hadička zanořit do toho žaludku 4 cm a pak opatrně vytáhnout. S tím, že to můžete vytáhnout i úplně. Takže já jsem řekla, já tohle to nezvládnu prostě, takže to taťka zvládá. A zvládáš to? Zvládám. Naučil jsi to? Je tam nějaká obava? Toho, mě by, víš, jako... z toho respekt, strach, říkal jsem si, že to v životě nebudu dělat, ale prostě situace musím. Musíš, jasně. Není vlastně jiná možnost, není, jako jestli to chápu. Nikdo to neudělal jako za nás. Že... Mamka jde odsávat, takže ano. Teďka je přesně ta ukázka toho, jak se to dělá. Já už jsem to vlastně viděl. A je srandovní, jak vlastně Oliverek to bere úplně v pohodě. Je, jak se mu uleví krásně. A může vlastně zase pěkně dýchat. No, co to je? Zatím jsme neviděli to, co se vlastně tady už dělo, ale já to zkusím popsat. Oliverek sice nemluví, jsem tam vydal nějaký zvuk, ano. Ale on si umí přesto všechno hezky hlasitě zachraptět, ano. Když vyžaduje pozornost. Jako, nebo když se ale něco teďka přesně nelíbí. Ví, že o něm mluvíme. Že jo? Takhle to je. Že jo? Takhle ty to máš s tátou a s mámou. Takhle velký kluk jsem. Takhle velký kluk. Smíšek. Ty jsi takový smíšek. Dělá vám radost? Jo, neskutečnou. Vše? On neumí brečet. Což je vlastně výhoda. Vzteká. Vzteká, vynucuje, ale jinak úsměv. Já schválně moc nemluvím, protože já bych chtěl, aby lidi pochopili, o čem mluvíme. Protože ono přece jenom to, co pro nás zdraví, působí zvláštně, jestli těžce dýchá nebo tak. Vy jste mi popsali, že to je vlastně standardní, že prostě díky té tracheostomii to tak je, navíc teda odhlenujeme. Janí, Jarku, kdyby bylo na mě, a měl jsem takový ten pomyslný prsten z pohádky, tak otočím a přihraju vám všechny ty 1000 eur, které potřebujete na kmenový buňky. Toto neumím ani já, ani jeden z Kubů, kteří tady dneska jsou, aby jsme ten váš příběh natočili. Přesto všechno si myslím, že Oliverek osloví strašnou spoustu dobrých lidí. Že vy oslovíte strašnou spoustu lidí, tak abyste nám mohli začas říct, wow, pomohlo mu to. Je to o kruček dál. A půjdeme třeba na druhou kůru. A zase se to posune o kruček dál. Já bych jenom chtěl říct vám, že nikdo dopředu neví, kolik těch aplikací bude muset být pro to, aby se to nějakým způsobem posunulo. Ty jsi smíšek. Je hrozně hezký, když se díváte na tvář dítěte, který se usmívá přes to všechno, že má tak velký trápení. Já vám chci za nás moc poděkovat. Chci vám poděkovat za malýho Olivera.
Nebo vlastně bych měl říkat za velkýho chlapa. Oliverku, že jo? Ham, všechno to dej do pusy, takhle se to dělá. Chci vám poděkovat za Janu, chci vám poděkovat za Jarka. A každopádně, co je hodně důležité a co už jste se naučili na Nové naději, sdílejte ten příběh. Sdílejte ho jak na Facebooku, na Instagramu, mezi svoje kamarády, přátelé. Vůbec se nestyďte, ten link můžete z YouTube posílat e-mailem tam, kde uznáte za vhodné, protože zkrátka dobrých lidí je zapotřebí strašná spousta. Děkujeme vám. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je to s tebou, neměj strach. Ahoj. Tvá nová naděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.